Jak poznamenává podobu protiepidemických opatření to, že je vláda v demisi a noví ministři ještě čekají na své jmenování? Proč skupina MeSES zatím neuspěla s návrhy na častější testování a úpravu opatření ve školách? Co už víme o nové variantě Omikron a jak vývoj pandemie ovlivní Vánoce? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus je epidemiolog pražského IKEMu, vedoucí mezirezortní skupiny MeSES, člen Rady vlády pro zdravotní rizika a také člen Národního institutu pro zvládnutí pandemie Petr Smejkal. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Když sledujete každodenní data nově nakažených, zaplněnost nemocnic, když vidíte, že v posledním týdnu v průměru s covidem umírá přes 100 lidí denně, máte pocit déjà vu? Mám trochu pocit déjà vu, ano, mimo toho očkování. Kdo za to může, že se vracíme někam, kde už jsme byli? Ale no tak nebudem vždycky za to někdo může, koukejme se do budoucnosti, ale já myslím, že tak do jisté míry za to můžeme všichni, že jsme se nepoučili, že máme krátkou paměť. Ministerstvo opakuje ty samé chyby, myslím, že trošku to podcenilo celé a mnozí z nás se chovají zase, jako kdyby vlastně už ten koronavirus tady nebyl, no. Takže nechci jako ukazovat na nějaké konkrétní výjimky, myslím, že každý na to máme svůj podíl viny, ale ti aktéři, známí aktéři opakují pořád ty samé chyby. No. Neměl i odborníci, včetně třeba členů vaší skupiny, být, řekněme, asertivnější nebo razantnější ve svých prohlášeních a třeba tlačit vládu k nějakým razantnějším opatřením? Asi ano. Asi musíme víc křičet, protože vlastně, když se podíváte na ta naše stanoviska MeSESu, a teď nechci, aby to tady zavánělo samochválou, ale už v tom červnovém my jsme říkali o přípravě na další vlnu, už v tom raně podzimním jsme upozorňovali na to, co všechno není, takže teď jsem si udělal malé promo moje i MeSESu, ale jsou tady z nás někteří, kteří na ty věci upozorňují a možná jim by mělo být víc nasloucháno. A musím říct, že ti z nás, kteří tady hodně mluví, jsou většinou z těch mimovládních různých skupin, které jsou potom označovány za jakési Bčkové, ne ty správné odborníky, takže možná bychom jim mohli naslouchat víc. No. Vy osobně jste členem hned tří skupin, tak jak jsem je citoval v úvodu, které se zabývají pandemií. Kromě nezávislého MeSESu jste v radě dosluhující vlády pro zdravotní rizika, jste i v Národním institutu, který nechala sestavit vláda budoucí, respektive pověřila pana profesora Chlípka, aby sestavil ten institut. Máte pocit, že to, že jsou vedle sebe různé skupiny, že jeden tým má dosluhující vláda, další tým buduje budoucí vláda, že to komplikuje nebo oslabuje ten aktuální boj s pandemií? No, my vždycky nějak se nám tak děje, že ta pandemická vlna nebo epidemická vlna, ať už to nazvíme, jak chceme, přijde zrovna do toho povolebního a předvolebního a volebního období. Teď máme tu smůlu. Pardon, ono máme také každý rok volby. A každý rok máme na podzim volby, zrovna když nastává čas koronavirových infekcí a všech ostatních respiračních. Takže, no nevím, no, tak asi nepředěláme to, že volby jsou většinou na podzim, ale to je ta smůla a teď se to projevuje. Jasně, jak jste uvedl, já teda s MeSESem, to je vlastně ten MeSES je to kontinuum a já ty naše stanoviska prezentuji na Radě vlády pro zdravotní rizika a teď v tom novém institutu více členem. Ze zkušeností z Rady vlády pro zdravotní rizika máte pocit, že kdyby tady nebyla ta situace, kdy vlastně jedna vláda dosluhuje, druhá teprve přijde, že by ta opatření byla razantnější? No bohužel ne, protože dost často, když prezentujeme naše stanoviska, tak to naráží na nepochopení představitelů klinické skupiny, kteří i o tom svém stanovisku přesvědčí pana ministra, takže myslím, že vlastně po většinu dobu té epidemie tím orgánem, na který se tedy dá a na který je slyšeno, je klinická skupina ministerstva zdravotnictví. Očekáváte. Ale ještě musím dodat to B, díky za to teda, že aspoň jsme v mé osobě tedy v té radě vlády pro zdravotní rizika jsou naše názory slyšeny a já doufám, že i ta naše stanoviska hlavně jsou čtena. No. Když porovnáte ty stávající skupiny, tedy radu vlády pro zdravotní rizika, s tou skupinou, kterou dává dohromady pan profesor Chlíbek, nebo dal dohromady pro novou vládní koalici, tam očekáváte, že třeba stanoviska MeSESu najdou většího sluchu?
No doufejme, nicméně v té skupině je tedy víc ještě členů než v klinické skupině. Jsou tam i zastánci teda vlastně dost tedy občas bizarních pohledů na celou záležitost. Někteří z nich byli členy toho takzvaného zdravého fora, čili organizace, která se na to dívala úplně jinak než třeba Mezes, takže udělat kompromis v takhle velké skupině, a teď už je otázka, jestli vůbec máme v těchto věcech dělat kompromisy. Je to občas trochu jako když prostě někdo říká, že země je kulatá, někdo placatá, tak z toho musíme udělat kompromis. To prostě takhle nejde. A já doufám, že ta skupina bude akčnější. Já myslím, že asi by měla být. Protože a vnímám pozitivní snahu, jak si přijít ke konsenzu. Jo? Ale v některých věcech prostě k tomu konsenzu těžko můžete přijít. Jo? Když někdo, já nevím, si myslí, že třetí dávky nejsou nutné, protože prostě jsou škodlivé nebo se má léčit bizarním preparátem, tak z toho těžko uděláte potom z těchto názorů a třeba ze stanovisek Mezesu nějaký kompromis, to si řekněme na rovinu. Bavil jste se s pravděpodobným budoucím ministrem Vlastimilem Válkem nebo s budoucím premiérem Petrem Fialou o tom, jestli zůstane třeba Rada vlády pro zdravotní rizika, jestli i vy zůstanete jejím členem? Já nevím, to jsem se nebavil, já jsem pouze v té skupině, ani s jedním z těch pánů jsem se konkrétně osobně nebavil. Vím, že se proslýchá, že prostě bude ještě nějaký jiný možná orgán, který vlastně, protože víte, co nám tady chybí další dobu je, a my o tom mluvíme pořád i v Mezesu, my jsme ten Mezes vlastně modelovali na modelu britské skupiny SAGE, kde nejsou jenom lékaři, že? Ta epidemie opravdu není lékařský problém, a když to vemu z pohledu lékařský, ne klinický, to je prostě problém epidemie, ale je to i problém pro sociologa, je to i problém pro ekonoma, psychologa, prostě všechny, je to prostě problém společenský. Takže bychom měli určitě mít spíš než klinickou skupinu, už ten název myslím, že je špatný, jakousi multioborovou radu, která by prostě pomáhala ať už vládě nebo ministru zdravotnictví, pardon, nebo premiérovi, kde budou právě zastánci všech těch různých společenských oborů, protože je důležité, aby ta epidemie nebo pandemie byla vnímána ze všech pohledů, a to jak celosvětově, tak na úrovni státu. No. A o tomhle se s někým z té nové koalice bavíte? Je tohleto ve hře, blíží se tohleto a máte zájem být členem něčeho takového? Ale víte co, já asi prostě jsem tak jako rád, že se nám podařilo vytvořit Mezes, že myslím, že by klidně někdo mohl ten Mezes vzít a udělat z toho tuhletu radu. Ale a máte takové náznaky? Nemáme. Víte, já bohužel máme spíš takové náznaky, že jsme nějaká samozvaná skupina, takže jestli taková nějaká skupina vznikne, rozhodně si nedělám iluze, že to bude Mezes. Ale já jako nechci taky, aby to jako vyznělo, že prostě se tady nabízíme, nebo že to takhle chceme, ale aspoň by to mělo být na tom samém principu. To znamená nejen tedy zdravotníci a lékaři, někdo, kdo má pohled i z jiných úhlů, protože to všem zemím, kteří to tímhle způsobem udělali, jen prospělo. Epidemiolog Petr Smejkal je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. V posledních dnech mírně v tom mezitýdenním srovnání klesá počet nově nakažených, ale pořád za včerejšek bylo hlášeno přes 19 000 lidí, kteří se nově nakazili covidem. Máme z vašeho pohledu za sebou zásadní zlom té aktuální vlny, nebo přichází to, před čím varoval třeba někdejší šéf ministerské skupiny Marián Hajdůch, tedy že přichází v těch grafech jakási stolová hora, že se teď budeme držet na těch vysokých počtech další dobu? No, já obávám se, že to bude trošku stolová hora, možná s mírným poklesem. Což znamená stále velký tlak na nemocnice. A teď ještě do toho zdá se, že teda budeme co mít dočinění s novou variantou viru, která nemusí být špatnou zprávou, ale může, takže musíme na to být připraveni. A vlastně druhá věc je, že před těmi Vánoci, které jsou vždycky rizikové, protože o Vánocích se vždycky lidé rozjedou za rodinama, bychom se měli snažit tu nálož v té populaci nebo toho viru by tady mělo být co nejméně, protože když už si ho budeme rozvážet po republice, tak bychom si ho měli rozvážet aspoň v tom nejmenším možném množství, když to řeknu takhle. Rádo by vtipně. No, takže asi teď bychom si, a třeba si můžeme říct, zvládneme to sami už bez toho nařizování, protože opět mám pocit,
že prostě jmenovaná skupina věci dost podcenila, takže testujeme ve školách jednou týdně, testujeme ve firmách jednou týdně. To jsou všechna ta opatření, na které my jsme upozorňovali, která jsou levná a se kterými, kdyby jsme začali daleko dřív, tak prostě nemusíme být. Musíme stále tlačit na třetí dávky, což je vlastně skoro to nejdůležitější, ještě důležitější než to testování. Teď se objevila nějaká práce, že právě ty dvě dávky plus ta posilující dokonce úspěšně brání omikronu. Ale což to jsou, tedy, abychom doplnili, je vyjádření zástupců Pfizeru. Ano, to je vyjádření přesně tak, takže ano, buďme v tomhle skeptičtí, ale obecně nemění to nic na tom, že testování, očkování a to zejména tou posilující dávkou v tuhle chvíli a omezení kontaktů na co nejmenší možnou míru a mohli bychom to zvládnout i sami, je něco, co před těmi Vánoci a máme už se nám ten čas krátí, takže to není nějaká výzva k utahování opasků na dlouhou dobu, bychom mohli dát a tím bychom do toho nového roku mohli vkročit docela optimisticky. Specifikem té aktuální vlny epidemie covidu je to, že se nejvíc šíří mezi žáky a studenty základních a středních škol i podle aktuálních dnešních dat za poslední týden ta incidence ve věkové skupině 6 až 11 let je asi pětinásobná oproti incidenci u lidí nad 60 let. Vy jste v téhle souvislosti jako MES zveřejnili několik doporučení. Testování dvakrát týdně ve školách, a to i očkovaných studentů, omezení míchání kolektivů, tedy školních kolektivů, roušky i během výuky, omezení kolektivních sportů v tělocvičně. Budete na tahle ta opatření ještě tlačit? Budem. A to i přesto, že zdá se, že nebo je celkem jasné, že ten problém není jenom ve školách. On je jinde. Ty školy jsou dobře zmapované, ale já se obávám, že ta velká virová nálož už se přelila i jinam, zejména ty firmy, které testují jednou denně, mohou vlastně na těch číslech vypadat dost podobně. Jednou týdně, pardon, mohou vypadat dost podobně. Ale přesně jak jste řekl, u těch škol vlastně, a to je další věc, že my se pořád nekoukáme do zahraničí, vymýšlíme ty české cesty, takže všechny normální zahraniční doporučení hovoří o třech věcech, které jste tady dobře vyjmenoval, které jsou naprosto nezbytné k tomu, abychom ty školy mohli dál udržet, a ty školáky udržet ve školách a nedávat jim extra prázdniny a nevymýšlet dny volna, které určitě pomohou, ale jenom krátkodobě. A to jsou ty roušky, ale po celou dobu, a to je testování, a to nejméně dvakrát týdně, a pak je to ventilace vzduchu, která se těžko provádí, když je venku zima, ale můžete používat výměníky vzduchu a filtry a tak dále, které jsou zase ale už dražší. Ale kdybychom došlápli na ty první dvě, a to se tady pořád omlouvá tím, a já přesně rozumím, že my žijeme v takových těch absurditách, že si to všechno tak zkomplikujeme, že nakonec chodíme úplně tu základní jednoduchou myšlenku. To znamená, žáci nemají při vyučování roušky, protože proč? Pak je mají ve společných prostorech, ale pak jdou hrát prostě sporty. Jo. Takže tohle bychom trošku zjednodušili na to, prostě nedá se nic dělat, rouška pořád, on to těm opravdu nevadí, většinou to vadí jako těm rodičům hodně a je třeba jim to vysvětlit. A zase před tím Vánoci omezili nebo vybrali si sporty, které jsou méně rizikové, nebo když si vybereme sporty, které jsou rizikové, u kterých nemůžeme nosit roušku, přibrali k tomu zase extra test. Tak se to dá. Jo. Budete o tomhle přesvědčovat třeba pana Gazdíka? No já už se snažím, ano. Já myslím, že tam budou oba, takže vypadá ta snaha, že bude mít naději. Jo, já myslím, že se posouváme, ale tam je stále, já myslím, že tam je trošku pořád strach říct naplno těm rodičům, že opravdu ty roušky jsou to základní a jo, to vnímám jako, že by proti tomu byl velký odpor, přitom zase, no. Pojďme, prosím vás, už konečně těmi vyzkoušenými, většinou západními, jednoduchými cestami, než zase něco komplikovat. Velké debaty se vedou o možném prodloužení vánočních prázdnin z vašeho pohledu. Bylo by to na místě? No tak to je přesně ono, co říkám. Jo. Jako nemá smysl... nemá smysl... Určitě by to snížilo nálož, ano, ale nemá smysl to dělat, když tomu nedáme jako všechno ostatní. Jo. Tak pokud bychom radikálně snížit nálož, takhle musíme začít těmi třemi věcmi, které jsem říkal na začátku, a když k tomu přidáme tři dny prázdnin, tak by se to určitě podařilo ještě líp. Ale bez těch třech věcí, které jsem vyjmenoval,
dát jenom 3 dny prázdnin nás nikam jako neposune. A teď ještě vemte si, že spousta těch maminek jsou zase sestřičky a lékařky, které potom budou chyby ve zdravotnictví, a to je docela validní argument. Čili to jako nevyhrajete jenom těma 3 dnama prázdnin. To není žádná mantra, ke který jsme zase upneme a ta nám jako zachrání školy. Tehle situaci, o které mluvíte, doporučil byste rodičům, pokud tu možnost mají, aby bez ohledu na to, jestli tak rozhodne vláda nebo ředitel školy, aby zkrátka děti na ty poslední 3 dny před prázdninami neposlali do školy? No pokud to zvládnou a pokud ty děti ale také otestují a nepošlou je třeba rovnou za prarodiči, protože to je zase riziko toho, že ty děti dáte někam jinam, protože musíte chodit do práce, že jo? A oni ohrozí někoho jiného, tak určitě to pomůže. Ale vždycky to musíte říct i to B, že jo? Epidemiolog, člen Rady vlády pro zdravotní rizika Petr Smejkal zůstává dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Blíží se možnost očkování pro děti od 5 let proti covidu. Skupina MeSES avizovala, že k tomu vydá své stanovisko. Prozradíte kdy? Doufáme, že to bude dřív, než tady budou ty vakcíny, aby si je mohl někdo přečíst. Blížíte se už nějaké schodě? Blížíme, ale mám... Prozradíte, kam směřuje ta schoda, jestli to bude spíš doporučení nebo spíš nedoporučení? Bude to spíš doporučení, ale neprozradím ještě a zatím takhle bych to nechal do toho stanoviska. Přesto řada našich posluchačů to určitě řeší. Vy máte tuším menší dítě, na to se to ještě nevztahuje. Kdyby už mu bylo 5 let, nechal byste ho naočkovat? Pokud ta vakcína bude schválená Evropskou lékovou agenturou, tak já a FDA americkou, tak já těm vakcínám věřím. A opět u těch dětí a teď je to už u těch, které očkovat můžem. Jako moc málo mluvíme o tom postcovidovém syndromu. Ono si vždycky řekne, dětem to neublíží, ale ve světě se také daleko mluví o tom víc, o těch následcích, o tom, že prostě děti pak musí vynechávat sporty, nemohou se soustředit. Takových ten postcovidový syndrom, který není úplně zmapovaný, ale určitě bude jednou, je také něco, proč bychom měli zvažovat to, že ta vakcína má svůj přínos i v tomto ohledu. K očkování ještě jedna věc. Evropská léková agentura včera vydala stanovisko, ve kterém doporučuje kombinaci vektorových a těch mRNA vakcín. Dokonce uvádí, že podle studií při té kombinaci je vyšší produkce té lymfocytů, než když člověk dostane 3 dávky stejné vakcíny. Z vašeho pohledu je to zásadní rozdíl? Dá se to interpretovat tak, že by se člověk měl snažit, aby měl různé vakcíny? Ale my to tak v podstatě děláme. Ty posilovací dávky jsou mRNA vakcín i těm ale lidem. Ale i pro ty, kteří měli mRNA vakcínu jako tu první a druhou. Takže ta otázka moje spíš míří k tomu, když si tohle to přečtu, snažit sehnat Johnson & Johnson jako posilovací ne, dávku. Ne, to rozhodně ne. Ne. Posilovací dávka je, doporučujeme mRNA vakcíny. Bez ohledu na to, jaká tedy byla první a druhá. Vy už jste se zmínil o tom, že tu situaci samozřejmě může výrazně změnit nová varianta koronaviru nazvaná Omikron. Slyšíme názory, že to je hrůza, protože je podstatně nakažlivější, navíc napadá podle všeho nebo podle těch prvních informací i ty, kdo už covid prodělali. Na druhé straně se objevují nadějeplné názory, že Omikron bude mít nižší smrtnost a že se vlastně tím koronaviry mohou po 2 letech vrátit k tomu, jak jsme je znali. To znamená, že sice budou rozšířené, ale ta onemocnění nebudou závažná. Vy z toho, co čtete, z toho, co slyšíte, kterou z těch variant považujete za pravděpodobnější? Já bych opravdu nerad k tomu něco říkal, protože za prvý těch studií zatím je dost, oni se ani nestíhají napsat, kolik těch informací tam je. Je to, uvědomme si, populace trošku specifická, ta jihoafrická, jsou to mladší jedinci, tam se lidé nedožívají takového věku jako u nás. Je tam léto v Jižní Africe, takže ten populační vzorek, ze kterého přicházejí tahle data, může být trošku zavádějící právě z toho, co jsem teďka řekl. Jo. Takže buďme trpěliví a zase já myslím, že do Vánoc budeme vědět víc. Zatím opravdu jenom víme tahle ta věc, že to asi napadá mladší populace, že to asi není smrtnější virus a že to možná prolamuje tu imunitu po prodělaném onemocnění, ale já bych vůbec o tom nespekuloval, protože tohle všechno může být jinak. A tady vidíte, jako je pravda, že si ta příroda s náma hodně hraje a že jsme pořád jako v dost i když to hodně víme, tak nás vždycky ten virus může překvapit a to platí i teď. Takže buďme chvíli trpěliví, ale zase co v tuhle chvíli spíš než spekulovat o tom Ježíš Maria, to snad ještě bude horší a já už se na všechno vykašlu, tak jediný, co můžeme dělat, je opravdu, kdo může na posilovací dávku, nejlépe všichni už, aby jsme ji měli a to bude určitá cesta. A já bych jako nerad tady vytvářel
dojem, že z nás čeká nějaký doomsday a že to všechno zase bude úplně, že se vracíme na začátek, to prosím vás ne. Na druhé straně říkáte, do Vánoc nebudeme vědět, jak to opravdu je. V této situaci bylo by na místě zpřísnit preventivně opatření, třeba na hranicích víc kontrolovat každého, kdo ze zahraničí přijede do Česka? No, já myslím, že tohle to my úplně neuhlídáme, tak oni už tady tu variantu máme, že jo, za prvé. Za druhé, my už jsme... Na druhé straně zatím ve dvou potvrzených případů. No jo, ale tak při té nakažlivosti, kdo ví, jestli to tak opravdu je. My ale jsme zase dál než loni, v tomhle jsme, v sekvenu je víc, diskriminační PCR nám v tom může hodně pomoct a ta následná sekvenace, takže určitě máme to zmapované lépe, ale nemůže se nám, nebo měli bychom se vyhnout tomu, co bylo loni, že jsme koukali, jak se nám čísla zvyšují a dumali jsme nad tím, proč, a ono to bylo novou variantou viru. To už nám asi úplně nehrozí, nicméně vyloučit to nemůžeme. A no, kontroly na hranicích, jasně, ideální by bylo, stejně jako dělá Velká Británie, každý, kdo přijede do republiky, každý musí mít PCR, každý ten PCR bude diskriminační nebo sekvenací, abychom tu variantu odhalili. Ale zase musím říct, že v České republice při takový porozní hranici, jako máme my, se to provádí daleko hůř než u těch ostrovních států. I v souvislosti s variantou Omikron, jako MSS, uvažujete o tom, že byste vydali nějaká doporučení pro lidi směrem k Vánocům? No, my jsme vydali teda poslední stanovisko. To jste vydali, třetího a na konci listopadu jste vydali to obecné, ale spíš nějaké detailnější, aktuálnější, speciálně k těm Vánocům. Myslíte přímo k Omikronu, no tak až o něm budem vědět víc, tak ho určitě vydáme, ale teď k těm Vánocům, to, co jsme tam psali, prostě je fakt důležitý si uvědomit, že čím méně viru tady bude před Vánoci, tím lépe se nám potom těmi Vánoci projdem. No, ale zatím se toho moc neděje, to je pravda, jako zrovna to testování, protože tady se pořád jako vytvořilo to, že to ta zase mantra, myslím si k něčemu upneme, že to očkování to všechno vyřeší, jo? Že nařídíme povinné očkování všem a ono se to vlastně tím všechno vyřeší a zapomínáme na všechno ostatní, co k té pandemii a epidemii patří, to znamená testování, ochrana úst a všechno, to, že to prostě není záležitost pouze toho očkování. No a to si musíme uvědomit zejména teď před těmi Vánoci, abych to řekl tak kulantně. Prostě moc toho jako zatím neděláme, no. V tom případě jednoduše, co máme dělat teď do Vánoc? Tak pokud to lze, což je v Čechách hrozně obtížný, tak omezit ty vánoční večírky. Pokud to lze ve firmách a ve školách, testovat se dvakrát týdně, úplně ideální. Pokud to lze pracovat na home officeu a nejsme ekonomika, kde home office se dá dělat tak dobře jako ve Skandinávii nebo v Izraeli, tak poslat lidi na home office. Prostě minimalizovat kontakty, neustále mít ochranu úst a pokud pojedeme za příbuznými, tak si dát ještě tak se otestovat. No, aspoň tohle minimum, jo. A to, že nám to prostě, to, že to ministerstvo jako nenařizuje, neznamená, že bychom to sami nemohli udělat. Prosazujete a řešíte na Radě vlády pro zdravotní rizika i to, aby se posílily kontroly toho, jak se dodržují opatření třeba i ve školách? No, tak to jako vymáhání těchto věcí je, myslím, teď nechci říct 50%, ale velký desítky procent neúspěchu toho, co se u nás, proč jsme dopadli, jak jsme dopadli, a my jsme nedopadli dobře. To, že mi prostě i na radě vlády ministr vnitra řekne, pane doktore, policie tady není proto, aby vyvolávala konflikty, tak jestli prostě jako upozorňování na to, že někdo nedodržuje právo, je vyvolávání konfliktů, a tak takhle to asi jako nedáme, jo, když to tak řeknu. To prostě bez toho, jak se to dělá opět v jiných zemích, to znamená asi být větších pochut a většího vymáhání těch opatření, což šíleně demotivuje ty, kteří ta opatření dodržují, a pak se nám to celé hroutí a pak můžeme dospět k tomu, že někdo bude chtít, aby prostě málem nám tady nevládnul nějaký diktátor, který bouchne do stůl, a budou to chtít děti ty rozumní, protože prostě takhle to dál nejde. A pořád se to neděje. Měli jsme tady hospody, které byly otevřený po celou. Máme tady demonstrace bez roušek, který nikdo jako nerozhání. A prostě jako vlastně to porušování toho práva je něco, co já teda vnímám hrozně pozitivně, že designovaný ministr vnitra říkal, že tohle se bude opravdu řešit daleko, nebo bude na to daleko větší pozornost, než byla doposavat. Bez toho se opravdu dál nehnem. No. A měli by se ty kontroly zaměřit i na školy?
Víte co, to asi primárně ne, ty školy jsou docela, jako to bych řekl, že tam, když se zavede testování, tak nebo i ty roušky, tak to celkem... Pardon, já nevím, jestli jste byl někdy ve škole, ale vy máte pocit, že když přijdete do školy, takže na chodbách opravdu všichni chodí v rouškách a všichni to dodržují. Tak nemám, já jenom doufám v uvědomělé učitele, kteří taky by měli být očkováni a na tohle dbát, jo. Mě spíš jako, no, já myslím, že jsou teda díry jinde, ale ano, je to obecný, prostě celostátní problém, že s tím máme problém, ale to jako, to už by, nevím, no, řekl bych, že ty školy, když to teda narazil, v tomhle ohledu nejsou úplně zase pozadu. Řekl bych, já mám asi zkušenost ze školami, kde se to drželo docela dobře. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, epidemiolog pražského IKEMu, vedoucí mezirezortní skupiny MeSES, člen Rady vlády pro zdravotní rizika a člen Národního institutu pro zvládnutí pandemie Petr Smejkal. Snad jsem na žádnou funkci nezapomněl. Díky, že jste byl ani nemusel vyjmenovat. Naviděnou, naslyšenou. Děkuju, naslyšenou. Pod mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.